Ani v době vyhlášení cen audiokniha roku 2021 nezapomněli vydavatelé na žhavé novinky. Tady jsou. Suprafon připravil u příležitosti blížícího se výročí významné události audioknihu Miroslava Ivanova Atentát na Reinharda Heydricha, čte ji František Kreuzmann. To Publixing a Slovart otevírají zcela jiné téma. V audioknize Bez hanby o ohanbí vám všechno, co jste kdy chtěli vědět o vagíně, prozradí Zuzana Kizeková. Zatím poslední, šestý případ novináře Marka Vráze z pera oblíbeného Martina Goffy přináší v audioknižní podobě Tembr. Člověk za oponou promluví hlasem Jana Maxiána. Tebenas přichází s dalšími 58 portréty parašutistů z londýnských výsadků za druhé světové války. Do skočiště Protektorát 2 čtou Simona Postlerová a Martin Zahálka. Rozšiřuje se i edice Dobrodruh vydavatelství Tympanum. Sítnova klasika Dva divoši v podání Aleše Procházky bude jistě příjemným prázdninovým poslechem. Jak se ze staré šedivé zoo stane jedna z nejkrásnějších na světě? To vám osobně prozradí Petr Fejk ve své audioknize Jak se dělá zoo. Vydávají One Hot Book. A jak si vedl Jeremy Clarkson v zemědělství? To vám zase poví Zbyšek Horák v audioknize vydavatelství Tympanum Jeremyho farma nejen zvířat. Tembr vydává vtipný a dojemný příběh o tom, že láska a tanec jsou silnější než smrt. Román Když panda tančí čte Ondřej Brousek. V nabídce nových audioknižních titulů je ale i něco pro děti. Tympanum v podání Michala Bumbálka vydává audioknihu Evy Vychodilové Kouzelné tkaníčky. A stejný vydavatel připravil i něco z, řekněme, opačného pólu. Autorství Lady Fuckingham je přisuzováno Oscaru Wildovi a interpretace jakési Vilmě Sodomové. Také Audiolibrix přináší něco pro povzbuzení. Lídr s vizí Michaela Hyatta je určen všem, kteří hledají pro svůj tým a podnikání vizi, ale cítí se nepřipraveni. Původní norský rozhlasový seriál Made in Norway se v českém rozhlasu dočkal čtyřdílného zpracování v režii Aleše Vrzáka, které nyní vychází u radioservisu jako audiokniha. Publixing rozšiřuje sérii Deník dobrého detektiva Dominika Dána. Tentokrát se audioknižního zpracování v podání Martina Mňahončáka dočkal případ Na podpetkoch. Vydavatelství Čtimi připravilo pro posluchače povídky Františka M.G. Kováříka. Ty v audioknize Pobídky mezi nebem a zemí čtou autor Sovina, Pobuda, Halberstadt a Dvorský. Tympanum završuje kultovní sérii Douglase Adamse Stopařů v průvodce galaxií jejím pátým dílem s názvem Převážně neškodná. Přečte vám ho Vojtěch Kotek. Tympanum vydává také audioknihu Řek Zorba. Knihu Nikose Kazantzakise vám jako velkolepou oslavu života, přirozenosti a chuti žít přečte Pavel Soukup. Na kmotra vydaného u nás před lety navazuje teď Tembr audioknihou Sicilián Mária Puca. Interpretaci příběhu sicilského bandity svěřil herci Marku Vašutovi. Úplně poprvé v češtině vychází americký bestseller Smažená zelená rajčata ve Whistle Stop Café. Posluchačům ho zprostředkuje Martina Hudečková, vydává Audiostory. U One Hot Book vychází v interpretaci Hinka Čermáka a Terezy Maxové dětská audiokniha Aleny Mornsteinové Terry Bear Tajemství modré krabice. Napa Records přichází po Patti Smith s dalším biografickým počinem. Matěj Hádek představí v audioknize Těžší než nebe život Kurta Cobaina. Za krásami a vůněmi Toskánska posluchače zavede audiokniha Toskánsko na každý den. V podání Jany Čtvrtecké a s několika chutnými recepty ji vydává Tympanum. Krátce po skočném přílivu vychází u Tembru další thriller Sily a Rolfa Börlindových Třetí hlas. Mnohem menší problém s výslovností než já budou mít jistě Anita Krauzová a Martin Stránský. Všechny tyto a mnohé další audioknihy pořídíte na audiolibrix.cz.
Přehledy novinek pro vás pravidelně připravujeme v naposlech.cz.